Ahoj milí diváci, právě tady vysazujeme škornici. Už jste ji mohli vidět v některém z našich předešlých videí, protože je to trvalka, kterou rádi dáváme pod ovocné stromy. Nicméně dneska vám ní zase můžu říct pár dalších informací. Takže vlastně česky škornice, latinsky se jedná o epimedium. Je to konkrétně teda epimedium pubigerum a je to vlastně trvalka, která se rozrůstá, je půdopokryvná. V podstatě myslím si, že už za rok, maximálně za dva, tady budeme mít koberec této rostliny jednolitý, který nám vlastně krásně pokryje tu plochu. Tím pádem se nám tady tolik nebude rozrůstat plevel a výhodou je, že až začne dozrávat ovoce na ovocných stromech, tak je možné tuhletu rostlinu pokosit, vůbec se toho nemusíte bát a znovu naroste. Takže já jdu sázet a vy se mějte krásně a sázejte. Přátelé, potichu, ať tady nevyrušíme naše chlapce při práci, při výsadbě škornic. A teď už můžete sledovat z pozdálí naprosto skvělé terénní úpravy, kde už je trávník oset. No a my čekáme, až samotná tráva v důsledku pravidelné zálivky začne růst. Zafoukané, všechno je strašně zafoukané. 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 Ty. Přátelé, kamarádi a milí diváci, my se s váma loučíme tímto posledním, nebo skoro téměř předposledním videem, protože ještě uvidíte výsadby stromu. Nicméně, chtěli jsme se tady s Davidem vyjádřit, že celá realizace nám zabrala pouhých 21 dní a my s Davidem se a s Vítkem těšíme, až nás uvidíte na další úžasné podzimní realizace zahrady, protože to už bude opravdu náš poslední počin. A David se chtěl vyjádřit tady zatravňovací dlažbě. Nicméně, jak jste si určitě všimli, pod nohou máme šedo, je tady savý štěrk. Vy, Davide, je to tak, takže... My ty kytky nemáme moc rádi, my úplně nesnášíme trávník. Ježiš, to vůbec jako keřet, jo, to jako my máme fakt rádi ten štěrk prostě, to je přesně ono. Ale my jsme zahradnická firma, co miluje štěrk, takže štěrk to je naše moto, tak se těšíme zase na další zahradě a zatím. Čau.